Čus, já jsem zpátky s novým videem a dneska to bude něco speciálního. Vrátíme se v čase až na začátek loňského roku, kdy jsem dostal příležitost natáčet takovej reklamní videospot pro firmu Antonis, který se specializují na obleky a košile. A chtěl bych vám vlastně ukázat, kolik té práce jde do toho natáčení takovýhleho relativně krátkého spotu, který jsme dělali vlastně s klukama z Bikes on Film. No a důvod, proč jsme čekali vlastně takhle dlouho s tím vydáním, je ten, že to moje video je vlastně jedno z 5 videospotů, který ukazuje různý sporty a jsou tam docela velký jména, jako třeba Adam Ondra nebo Šimon Bártík. Takže na tyhle ostatní videa budete mít taky link v popisku pod videem, na to se určitě koukněte, myslím, že je to docela zajímavý, stejně tak jako na to moje vlastně finální video. Takže doufám, že vás to bude bavit a užijte si tenhle ten proces natáčení videa pro Antonis. Takže dneska máme první den natáčení spotu pro Antonis, takže bude to trošku něco jiného, nová zkušenost, myslím, že tady pro nás všechny. Později samozřejmě tam bude i nějaké ježdění na kole, ale dneska tady budeme natáčet vlastně úvodní scénu, takový intro do toho krátkého příběhu. Máme to až takhle do detailu i manžetový knoflíčky s cyklistickou tématikou. Kamaráde a akce. Jo. To už bude střih, že jo? Už bude střih. Jo. Jo? Dobrý. Tak necháme? Jo, asi jo. No tak není to jednoduchý. Tak to je to sako, no. Tady dávat nějaký emoce, to, že jako spěchám. Já samozřejmě nejsem úplně herec profesionální, takže... Ale myslím, že to vypadá dobře zatím. Celou dobu tam. Na jedno místo. Nahodíš a jdeš. OK. Kamera jede a akce. Dobrý, stop. Nechme. Dobré, good. To je všechno? Kuba v rap, jo. Jak se jezdí v saku? Hele, zatím dobrý. První den, konečně jezdíme. Docela dlouho trvalo, než přišlo nějaký trošku lepší počasí, takže jsem rád, že už jsme začali, no. První spotík, přeskok zábradlí, jdem na to. Překvapivě se v tom i dobře jezdí, jako. Možná, že už budu jezdit jenom v obleku. Dobrý, hotovo? Přeskok zábradlí, to byla taková docela rychlá akce, zvládli jsme to, já nevím, za 20 minut. Takže super, první záběr do videa a jdeme na něco dalšího. A teďka podle mě má jít ještě jedna ve 49. Osmička. A pak už jako ale zase třeba až za 10 minut. Čekáme na nějaký správný moment, kdy nám ta tramvaj vyjede přesně před tím, než Kuba dá wallride, no, takže to nějaká... je to o timingu, ještě neděle ráno, takže těch tramvají moc nejezdí a musíme si vyčkat na ten správný moment. Čekali jsme na osmičku ve 49, ale možná, že už jela, takže ten jeden pokus, co jsem měl, tak zrovna tady jel měšťák a prostě to jsem nemohl jet, no. Ten mě prostě už vytahoval klepeta na mě, takže to bylo... Na hraně. Hele, je tady. Tyvo, tam jeli dvě se křížily, tyvo, no tak to mi neříkej, co musí být. Cool. A dneska to bylo docela úspěšný, si myslím, docela rychle jsme dali 3 lokace. Takže jsme nasekali docela dost klipů, kluci točili z auta, takže to jsou docela pěkný záběry. Takže druhý den natáčení toho ježdění, máme toho už docela dost, takže pokračujeme, jdeme dál. Mohli jsme si to připravit trošku líp, no, myslím, ale já myslím, že to snad bude v pohodě.
piče, tak to jsem měl pomalu už. Kde mě to moc nekoplo, no. Jo, jo. Ty debile. Tak to bylo málo. No, měl jsem je trošku rychlejš, no. Koukej. Trošku dostal teda. No, to je good. Good. Hele, tohle to, tenhle ten spot, tady ta kašna, mě malinko překvapila, já jsem si myslel, že to bude víc v pohodě. Možná kdybychom si malinko líp připravili ten odraz, že by to bylo lepší. Padnul tomu za oběť ráfek, ale naštěstí se nic nestalo, natočili jsme to. Myslím, že ten záběr z toho je docela akční, takovej rychlej prostě průlet. Takže tohle máme hotový. A myslím, že tohle se v celku povedlo ve výsledku. Třeba ten poslední... Já bych tyhle ty radši skočil, ale když tam nikdo není, ty vole, tak... To jako je o smrt, vole. Rychlá přesetovací akce z gimbalu na stativ. Zabírá to tak 5 minut. Máme šikovné asistenty, kluky. Máme toho času. Tady na konci jsem měl takovou krizovku trošku. Tady byla hodně krátká ta mezipodesta. To jsem malinko podcenil, ale jinak myslím, že docela dobrý, že docela rychle jsme nasekali docela pěkný záběry, takže jdeme na něco dalšího zase. Jsme na Střížkově. Tady je docela legendární, taky ikonická ta stavba toho i stanice metra. Je tady takový wallride s gapem přes trávu. Kluci to chtějí natočit z auta. Kdyby to mohl být docela pěkný záběr, tak budeme zkoušet. Mám se koukat do kamery? Jo, jo. Zkus mimo. Jakože doprava. Jo, jo. A na mě? Jo, trošku veselej. Dobrý, tak portrét a máme. Dobrý. Děkuji. Už si to chceš dát? Asi ne. Zdeň. Kika. Jsi dělal na narkos? Jistě. Jak do mamky. Nemáme duct tape? Ale já to rovnou asi Adame začnu zkoušet. Mě to bude chvíli trvat, asi to dát nějak normálně, tak uvidíme. To nevím moc, vždycky s tou rychlostí, to je takový trošku nepříjemný.
Yes, je to tam. Cool, tak když bude potom zepředu, to bude pěkný. Ale tenhle ten spot byl takový, že jsem úplně si nebyl jistý, jestli to zafunguje, protože samozřejmě ten původní tvar tady té boule není úplně ideální na nějaký skákání. Ale nakonec prostě tři desky a jeden takový mini kopáček na vršku to docela vyřešil a nakonec to překvapivě funguje mnohem líp, než jsem si vůbec myslel, takže tohle se povedlo. Máme hotovo. Dneska jsme dotočili vlastně poslední věc, ten flip přes auto. Samozřejmě v takovémhle videu by nějaký flip měl být, takže dneska jsme to odbouchli a tím je natáčení u konce. Blížíme se pomalu ke konci. Já bych chtěl poděkovat za tuhle příležitost firmě Antonis. Bylo to skvělý, hodně jsme si to užili a doufám, že i vám se bude vlastně to finální video líbit. A nejenom to naše, ale všech těch pět klipů, které si myslím, že jsou hodně povedený. Tyhle videa budete mít možnost vídat vlastně všude možně na sociálních sítích a krom toho vlastně budou teďka i nějakou dobu chodit jako reklamy před filmama ve velkých multikinech, takže i tam budete mít možnost tohle vidět na velkým plátně, což si myslím, že bude taky hodně zajímavý. Takže to už je vlastně všechno z toho videa. Doufám, že vás bavilo nahlídnout do vlastně zákulisí natáčení takovýhleho klipu. Chtěl jsem ukázat, kolik práce vlastně do toho jde, protože ten výsledek je relativně krátký, ale trvalo to spoustu času, nejenom ty natáčecí dny, ale hodně příprav i předtím, vlastně hledání těch spotů a tak dále, takže byl to docela velký proces, ale myslím, že ten výsledek za to stál. Tak jo, to už je úplně všechno. Doufám, že vás to bavilo. Mějte se pěkně. Tschüss!